Já bych vás chtěl přivítat na večeru našeho časopisu Reflex, na seriálu Besed, kde představujeme Hvězdy Reflexu. Hvězdy Reflexu je projekt, který jedeme od loňského ledna, kdy jsme se rozhodli, že mediální svět je příliš černý a možná i černější, než ve skutečnosti je, tak jsme si řekli, že budeme systematicky hledat zajímavý lidi a jejich skutky, před kterými chceme smeknout. Rozhodli jsme se, že každý měsíc vybereme 5 lidí, dáme jim 2 stránku v časopise, čili za ten rok, dneska, vlastně teďka v prosinci doběhla vlastně první sezóna, takže máme 5x12, 60 lidí, kteří jsou našimi hvězdami Reflexu a postupně si je zveme na besedy. Jenom chci dodat, že vyvrcholení, a to je informace pro vás, pokud byste měli zájem, vyvrcholení tohoto prvního ročníku Hvězd Reflexu je ples Reflexu, první reprezentační ples našeho časopisu, který se odehraje 27. února v pražské Lucerně. Bude to určitě velice vkusná zábava, bude tam vystupovat Ondřej Havelka, Petr Čtvrtníček, Voní Tombolu a budou tam Beatles. A hlavně se tam chceme poklonit všem těm hvězdám, který jsme prostě za ten loňský rok vybrali. Na dnešní večer jsme vybrali dva velice sympatické lidi, se kterými já osobně tady teďka provedu rozhovory, proto jsem vlastně tady nervózní. První z nich, a za květen byla nominovaná jedna z těch 5, slečna Tereza Naďová, která byla uvedena v časopise titulkem Blogerka. A my jsme tu nominaci zdůvodnili těmito slovy. Čerstvá držitelka ceny Olgy Havlové píše blog, který se jmenuje Nejsem tabu. Svěřuje se v něm se zkušeností člověka limitovaného chronickou chorobou. V 18 letech byla Tereze diagnostikována těžká choroba Crohnovy nemoci, kvůli níž museli zavést stomii. S vývodem na břiše se dívka vyrovnávala těžce a přesto, anebo snad právě proto, nyní prostřednictvím svého blogu pomáhá najít východisko stejně postiženým pacientům. Otevřeně píše o omezení člověka žijícího s vývodem na břiše, s ujištěním, že všechna jsou řešitelná, včetně intimit, jako je nošení speciálního spodního prádla a sexu. Můžu si sednout? Sednu si. Čili, Terezo, já bych se možná zeptal, aby bylo jasno o předmětu, který je ve hře. Co je stomie? Stomie, takže ještě jednou dobrý večer. Jsem se tak spíš koukala zatím do země. Tak stomie je vlastně vývod dutého orgánu na povrch těla. Což v praxi znamená, když, protože se bavíme nejenom o tenkém a tlustém střevě, a například i o močovodu nebo o vývodu ledvin, ale i u toho močovodu nechci zdržovat, ale stejně se to musí řešit střevem. Takže ve své podstatě je to vývod střeva na povrch břicha. Ve své podstatě je to tak, já často dostávám právě otázky, jestli jakoby mám zavedenou do břicha trubičku, nebo jak si to jakoby odvádím, nebo co to vlastně je, jestli mám jako díru do břicha, ale ono opravdu mám vyvedeno střevo prostě na povrch těla, přišito a to samovolně odvádí vlastně odpad z těch střev. Jenom abychom si udělali vaši časovou osu, vám je kolik, jestli se můžu zeptat? Mě dnes 33 let. 33 let a tu stomii máte, ten pytlíček na břiše máte jak dlouho? A ten mám od roku 2012, takže teď jedu 8. rok. 8. rok. Ale tím vlastně ta nemoc nezačala, to začala mnohem dřív, jestli se nemýlím. Ta nemoc mi vlastně začala v 18 letech a začala úplně jakoby bezpříznakově, že vlastně jsem měla odjet na cyklozájezd se spolužáky a místo toho jsem odjela do Vinohradské nemocnice s abscesem akutním. A potom jsme začali, vlastně tady v Hledišti mám mamku, tak jsme začali řešit jakoby skrz různě doktory a jezdili jsme po republice, co to vlastně je. Protože až v tu chvíli začalo to klasické jakoby krvácení, zvracení, nechutenství a tak dál. Hrozně jsem zhubla. A ta diagnostika vlastně u mě ještě v té době, protože to byl rok 2005 a ta nemoc nebyla tak rozšířená, to dejme tomu, že bylo třeba 15-20 tisíc pacientů, dneska už jich máme něco přes 50. Protože ty čísla jakoby jdou nahoru, chtě nechtě, tak vlastně to neprobíhalo rychle, nikdo to neznal, takže asi tak 9 měsíců, myslím, že jsme se tak jako potáceli a pak přišel teda nějaký verdikt.
Pak přišel jakoby verdikt a hlavně taky hrozná pomoc, že místo kortikoidu a nějak jako imunosupresiv v té době jsem třeba dostala bioléčbu. Jo, což mi jakoby hrozně pomohlo, ale to bylo taky skrz známost. Takže to nebyla vůbec jakoby samozřejmost. Jasně. Jaký je vlastně důvod, nebo proč ta Crohnova nemoc vlastně zpětně dozvěděla se vlastně, proč vlastně byste ji zrovna dostala, nebo z jakého důvodu? No tak jakoby určitě genetické predispozice tam hrají nějakou roli. Už jsem viděla i to, jak ta nemoc se v rodině opakuje jakoby víckrát, nicméně dodnes, nechci zase jako lhát, ale dodnes se obecně říká, že prostě ty příčiny jsou nezjistitelné, prostě ta nemoc nějakým způsobem přijde a nějakým způsobem neodchází, takže ani vlastně se ještě dodnes neví, jak to pořádně jakoby vyléčit. Čili vy jste se v 18. dozvěděla, že jste nemocná a že ta nemoc vlastně je asi dost těžce léčitelná, že to bych na dlouhou tráť. No já jsem chytla takovou tu těžkou rýmu toho těžkého Crohna, takže to nebylo, že třeba by mi bylo pár měsíců špatně a zase to odešlo na několik let, což je taky častá jakoby verze Crohnovy choroby. Já jsem vlastně od začátku měla takového tu nejagresivnější formu choroby. Takže jsem začala ten jakoby nekonečný prostě takový jako zacyklený cyklus, nebo nevím, jak to říct, operací a drenáží a no prostě. Prostě. Vám bylo 18, jak se holka, která jako chce žít a rozjet život. Jak jste vlastně tuhle informaci přijala a jak jste se s ní vyrovnala? Já jsem se na ní vykašlala. A jsem měla hnisavé záněty jako okolo konečníku, takže jsem musela jakoby si měnit čtverečky a řešit si abscesy a tak dál a proplachovat si například prostě dělat zdravotnickou věc, dejme tomu. A já jsem to jakože neřešila. Prostě to vyměním a šla jsem dál, vlastně jsem ani neřešila, jak bych si třeba mohla víc jakoby pomoci, protože nevím. Jako s kým se o tom, nevím, prostě nějak úplně, právě proč o tom jakoby i víc přemýšlím, je, že tím, že hodně jsem dotazovaná teďka na tuhle tu část života, a už si to úplně moc nepamatuju. To bych vytěsněla trošku. Hrozně moc. Já jsem vytěsněla hrozně moc, abych to jako přežila, tak jsem to člověk musí vytěsnit. Takže to nejsem tabu, mi dělá tu zpětnou psychoterapii. A do toho, proč jsem dělala tohle, jsem úplně ještě upřímně nedorostla, ani nevím, jestli to chci vědět, proč jsem se tak sabotovala. Takže mě by zajímalo, vzpomínáte si ještě, nebo jaká jste byla předtím? Před tou nemocí, jako změnilo vás to třeba i charakterově, takováhle rána? Jako úplně od základu. Úplně od základu. Všem nejvíc? Jej, to nevím. Ale asi možná jakoby no nejvíc asi v tom, že si vážím toho života. Jakoby, že už se ho fakt dneska vážím. A že ho chci, nevím, jak to říct, prostě, aby to neznělo trošku jako bláznivě, nebo já nevím, jako pěstit, nebo jak to říct, jakoby ho kultivovat. Že už já nechci tady přežívat, já nechci prostě nějakou kariéru, něco, pak jako jít do toho, udělat si ty děti, odjet si ten klasický cyklus, pak teda se těšit na to stáří, pak být nešťastný, že jsem starý, jak moje prarodiče a není mi dobře a politika je na nic a tohle je na nic a nikdo mi nepomohl, jakoby. Myslím si, že to, jak jsem se dostala na takový to dno, úplně jakoby finální, tak vlastně pak už se mi to nechce, prostě už chci žít trošku nějak jinak, trošku svobodněji. Jakoby, nebo když už sakra, tady s tím žiju. Že například, jak jsme se taky předtím bavili, vlastně váš kolega Čestmír se mě ptal v pátek, jakoby, že u nás k pacientů s Crohnovou chorobou je například ta diagnóza karcinomu jakoby hrozně zvýšená. A jak se s tím žije? Já úplně, jejky. No jak se s tím žije, nevím. Jako. Prostě žijete, buď to se bojíte a řešíte to a ten nádor si tam vytváříte, anebo se zkoušíte nebát. Tak. Čili vy jste tu nemoc nepřijala, jako byla vám, vytěsnila jste ji, jako žila jste, jako kdybyste ji neměla, ale trpěla jste zřejmě. Já jsem na hrozný depky. To je to potlačování, kdy to člověk neřeší, tak třeba nevím. Někdo se s tím vyrovnával různě, já jsem třeba, mám ráda víno a tak. A co jste nemohla jako dělat, co jste měla ráda předtím? Co vám ta nemoc upřela? No, třeba jsem chtěla, já jsem vlastně pracovala ve velké korporátní firmě, což mi v
finančně neznemožňovalo cestování, ale například Asie pro mě byla úplně nedosažitelná. Se nedokázala představit, že bych cestovala dál než, dejme tomu, Abu Dhabi, kde jsem věděla, že si můžu dát humus a pitu. Ale pak, když bych jako přešla jenom do koriandru, zázvoru, chili, by byla úplně vyřízená. Nějaký ty slepice na ulici, to prostě to člověk s kronem vůbec nemůže jíst. Hmm. Že bych musela mít nějak balený to jídlo, nebo street food, jakoby to... Jasně. Jakoby bylo nepřijatelné, no, v té době. Já jsem třeba nedošla častokrát ani 20 minut domů z práce, jakože jak jdete do Asie, když nedojdete ani domů, že jo, prostě. Jakže člověk musí furt hodit na záchod. Mám tam vlastně nutkání ke stolici bolestivém, jakoby průjmy a... Já jsem třeba chodívala, protože jsem to vždycky musela psát doktorům, tak jsem si to i počítala a já jsem třeba chodila 15krát denně, ale četla jsem, nebo jsem slyšela, nebo když mi píší pacienti, tak jsem slyšela třeba 30krát denně, jako jo, ale 30krát denně jít na záchod, to je prostě, nemůžete dělat nic jiného, protože je ten na záchodě, jakože, a to se teda ještě bavíme o době, kdy jste tu stomii neměla, kdy teda se rozhodlo, že vám vyvedou to střevo z organismu, z těla ven a že zkusíte tenhle ten model, nebo to bylo něco nového v té době, nebo? Ne, absolutně ne, jako stomie, ta se vyšívala už před staletími. Napoleon měl, myslím, stomii, a teď znova nechci lhát, ale jsem přesvědčená, že to správně pamatuju, že Napoleon měl stomii. Proto si pořád tak jakoby držel to břicho, ale to bylo tak, že vám vyšili, a třeba i dneska v Africe lidi tak žijí, protože nemají prostě ty pomůcky, jako máme my, tak oni toho člověka sice jakoby vyoperujete mu to střevo, zachráníte mu ten život, ale on potom žije například v té Africe, oni jsou mimo tu vesnici a třeba sedí pod stromem. Jo, prostě oni jsou mimo, tak přím pořád odchází stolice, že jo, z těla. A nevím, proč jsem se k tomu dostala. Že historie stomie, že to nebylo historie stomie, to se vyšívá už hrozně dlouho, jakoby, ale vlastně ty dobré, ty lepší pomůcky máme, myslím, tak nějak od roku 1967 a k nám se samozřejmě to dostalo až jakoby v roce 1990, ostatně jako vše. Samozřejmě už předtím tady bývalo, že párkrát byly jakoby ty správné dnešní sáčky. Ale byla to velká výjimka. Většinou lidi používali, jsem si říkal, Janošíkův pás a do toho bych to úplně nezabíhala. Jo. Jak se s tím žila. A co teda ta stomie pro vás konkrétně znamenala z hlediska toho běžného života? Já jsem jako zjistila po tom, co jsem necestovala, bylo mi hrozně špatně, že vlastně když mi na konci října vyšeli tu první stomii a máma mě dostala z nemocnice během 7 dnů, protože my jsme hustý holky a máma je generál, tak mě prostě dostala na nohy, takže jsem byla během pár dnů doma a první, co jsem jako říká, že prostě pojedeme na dovolenou, bylo před Vánocema, tak jsme jeli, já, mama a děda, jsme jeli 3 týdny na to na Kanáry. To jsem zjistila. Jo, to jsem zjistila. Je to bylo nádherný. Já jsem byla, kolik to bylo, asi 7 jako hodin v letadle. Předtím já jsem třeba, když jsem měla špatný projevy krona, tak já jsem zažívala hrozný bolesti třeba v břiše, když plyny a tak jakoby dál. Nějaký ten zánět, tak to třeba fakt bolelo lítat nebo to, ale předtím jsem letěla s čerstvým břichem a na Kanárech jsme ráno od 11 chodili cvičit a ve 12 jsme si tam dělali pájelu a pili jsme červený víno a bylo to v pohodě. Měla jste pocit, že teda to nejhorší máte za sebou. Ale přišla informace, nebo jako musela jste teda přímo asi tu věc, že ta stomie už s vámi bude navždy. Ne, to já jsem nevěděla v té době. Jako když mi byla stomie vyšitá, tak abych si ji i taky nechala vyšít, protože jsem ji absolutně odmítala 2 roky, tak byla u toho jakoby informace, že samozřejmě ta stomie je dočasná, střevo se vyhojí a pak vás zase zpátky zanoříme, což úplně jakoby neproběhlo. A upřímně, já jsem tomu taky nenapomohla, protože já jsem se vrátila zpátky do procesu jako předtím. Takže místo toho, abych si vážila toho stavu, že je mi hrozně dobře, tak jsem prostě se vrátila zpět. A 2 roky na to, to se mnou švihlo, takže... No. Je ten organismus i s tou stomí vyšitou? Tak určitě, jakože máte nějakou diagnózu. Je třeba podle mě, když jste po... Řeknu jakoby čistý, hezký rakovině, že se to prostě vyoperuje nebo zářením, nebo čímkoliv se to zmenší a je to v pořádku a markery máte hezký a tak dál, prostě roky jste v pohodě, tak stejně ten člověk se musí držet, máte imunitu narušenou, jo, musíte se sebou už nějak jinak jakoby fungovat. Ta jakoby ta rakovina nebo ta nemoc to prostě nepřijde jen tak od někud, jo, to není, že vám prostě zmizí podle mě, zase podle mě ne, podle
není to podle jako z lékařského hlediska, ale podle mě, prostě i když vám to vyoperují nebo je to pryč, tak to, že se vám to může vrátit, tady prostě je. Takže ty člověk vždycky s tou nemocí musí už nějak se sebou fungovat, nebo měl by. Když se nechce skončit jako já, ze skronové choroby mám potom jakoby tu stomy. A vy jste dělala co? Jste dělala teda v korporátu? Tam jste se vrátila do toho korporátu? No potom roku 2014, potom kolapsu už ne. Už to ne. Už jako jsem byla oficiálně třetí stupeň invalidity, takže to už fakt ne, no. To už jsem najednou byla třetí stupeň invalidity, ZTP, invalidní parkování a vlastně všechno. Jakoby to bylo úplně dohnaný do takového toho extrému, no. Ale jakoby já jsem hlavně nevěděla potom, co jsem se taky vrátila do toho procesu. Třeba my vlastně s mámou tím, jak jsem díky tomu kolapsu zhubla na 40,5 kila, tak to byla jakoby zoufá situace. Tak už fakt člověk začal hledat jakoby všude. A v tu chvíli jsme začali zjišťovat invalidní důchody. My jsme začali zjišťovat lázně. Jo? Mm. To nebylo jako, že vy přijdete do nemocnice, máte problém nebo máte několik let problém. A zaměstnanci systému, já budu generalizovat, protože nechci nikoho urážet, ani to není míněno proti nikomu, jakoby jednotně, podle mě ten systém prostě nefunguje, tak on vás nepodpoří, takže já jsem to nevěděla. Jo? Já jsem ani nevěděla, že mám jakoby tu možnost. Já jsem mohla být první stupeň už předtím, někdy dávno, s ním viděla revizačka, ta na mě kouká, ta na mě skoro křičí a říká, že jste nebyla už před 6 lety, když koukám na ty papíry. Dobře, ale vy jste dostali invalidní důchod, ZTP a takovéhle věci a kolik vám bylo málo, že jo? Čili co s tím v tomhle tom věku? Kde přišel ten moment, něco vás muselo jakoby z té temnoty jako dostat, z té deprese dostat do nějaké naděje, že jo? Co to bylo? Nebo to prostě přišlo s časem, nebo? To si člověk musí udělat sám. Byl to možná jako, za vás to nikdo neudělá. Jako říkám třeba pejsek, kočička, jako láska, lidi si myslí, že se zamilují, že vztah to vyřeší. Vztah to nevyřeší. Když chcete, aby váš vztah vyřešil vaše problémy, tak pouze vytváříte tlak na toho partnera. Jako svoje problémy je to sakra můj život. Vy jste říkala Česmírovi, že s klukama není problém. Normálně fungujete, scházíte se, chodíte s klukama. Jak si chodím s klukama, dobře. No, já nevím. Jo, okay. Asi jo. Nejenom klidně chodím s klukama. Chci se zeptat, jestli vlastně člověk v těle vztahuje věci, když má nějaký handicap, jestli si nevytváří ten problém sám, že se sám stáhne, sám nechce komunikovat. Jestli tohle jste taky vlastně prožila, nebo jestli v tomhle... Já to prožívám do dneška, úplně taky nechci komunikovat o těch věcech. Třeba hodně těch zákroků, jakoby v tom mém projevu, už jako úplně otevřeně, že jo, mám to jako v těch nejintimnějších partiích. A úplně někomu se o tom svěřovat je úplně jedno, jestli má někdo podle mě blok, nebo za to nějakou cenu, nebo něco, prostě se stydíte, jako chcete vejít, nebo já, ne, samozřejmě vy, ale prostě chtěla bych být jako dokonale krásná, nebo v pohodě, nebo ne. Prostě nechci mít ten plandavý pytel na břiše. Jako dneska já jsem s ním v pořádku, to je v pořádku, to jsem já, to je mojí součástí, ale dejme tomu, když přijde ten nový člověk, než se s tím novým člověkem jakoby zžijete a vlastně se mu otevřete, ale protože tam ty jediný, o čem to je, aspoň v mém případě, že já mám ten strach z toho odmítnutí. A já do té doby, než vím, že vlastně jsem přijatá, tak prostě tam ten můj vnitřní strach je, já si můžu ten pytel nebo moje břicho s tím pytlem vyfotit na ten internet milionkrát. A stejně se budu hrozně bát ve chvíli, kdy se budu svlíkat, jestli náhodou zrovna tohle nebude ten moment, když ten člověk to viděl určitě už předtím, a já to hlavně všem říkám taky dopředu, tak stejně si zrovna řekne, je, sorry, na tohle fakt nemám. Ta možnost tam je. Jako. A není to nic proti tomu druhému člověkovi, protože zase, i když jsem na ty lidi byla naštvaná předtím, protože jsou ta partnerská odmítnutí, ale vlastně někdo opravdu, dejme tomu střevní obsah na povrchu těla, i když je uzamknutý v sáčku, tak prostě už jenom vidět to na tom jakoby partnerovi, se kterým chce mít ten sex, je pro ně absolutně, je to prostě nechutný pro ně. Tak, to samozřejmě to je jeho jako výběr, to musím, nebo to je nebo ne jasný, ale jakoby musím to nějakým způsobem akceptovat. Takže to, že tam je ta možnost, je tak, jak má možnost, že budu mít rakovinu, jako no, tak to člověk bojí, že? Vy jste prodělala nějaký nesmyslný číslo operací a anestezi, jste říkala 40? Přes 40, já už se to nepočítám a teď naštěstí jsem docela to,
Anesthesia Free since 2017. A proč jsi začala psát ten blog? To by mělo nějaký konkrétní důvod? Tak oni jakoby moji blízcí do mě šili už nějakou dobu, abych to začala ventilovat. A vlastně po tom kolapsu, když jsem tak jako ležela na těch zádech a to, a vlastně jsem ani nevěděla, co budu, jestli budu vůbec něco dělat a to, tak třeba jsem měla už 44 kilo, no a mě taky máma pořád, že jo, choď za těma pacientama, já se s nikým nebudu bavit, prosím tě, to nebudu s nikým řešit, nikomu nic nebudu říkat. Ale tak běž, nějaký pacienti tady budou, no a já jsem se podívala, že jo, české Ilko, a oni měli kancelář za rohem od mýho baráku, jo. A já jenom, ježišmarja. A tak tam už musím jít, jo. Tak jsem tam prostě došla. No a tak to začalo. A co tam bylo za kancelář? České Ilko je oficiální jakoby pacientská organizace pro stomiky, ta funguje tady už 26 let. A já jsem tam vlastně přišla a tam jsem začala komunikovat s těmi stomiky, jakoby poprvé v životě, protože jsem předtím nechtěla vůbec s těma lidma mluvit, sama se sebou mluvit. A jsem začala zjišťovat ty příběhy těch lidí, ze kterých jsem se hroutila, a tak nějak postupem toho času z toho se vyvinulo to, že vlastně koreště tím, že mladí lidé o tom jakoby nemluvili vůbec, nechtěli mluvit, tak... Každý má pocit, že to zdolává sám, že jo? Že tohle je asi strašně to pomůže, jo? Když vlastně to máte s tím... Vy taky jste psala, že jste byla na mezinárodní konferenci stomiků. Jak to tam vypadá, nebo tam prostě se sejdete a vyprávíte si svoje příběhy? Tak podle mě jakoby konference a zasedání všech oficiálních organizací fungují asi tak, že se vám sejde několik těch členských států, které přijedou něco odsouhlasit na konferenci, na nějaké místo, dají si coffee break a tak, jakoby to není úplně, to není totální, to je všude stejné, to je i na konferencích zdravotních jakýchkoliv, nebo chirurgický kongres, jo, ale teď nevím, kam tím míříte, jakoby, že to i mezinárodní sdílení, nebo ne, jakoby ten přesah? Já se vracím k tomu blogu, že když jste vlastně, nebo když jste se setkala s podobně postiženými lidmi, kteří mají teda pytlík na břiše, tak jste zjistila, že v tom nejste sama. Pomohlo vám to? Zřejmě jo. Jo, to určitě, tak to já už jsem věděla předtím, než jsem tam jela. Ale třeba za mě... Vy jste s nima nechtěla komunikovat, jste říkala. Já jsem nechtěla komunikovat s nikým. S nikým. Jakoby předtím. A to, že to teda došlo do nějakého mezinárodního stádia, což teda teďka mě úplně napadá, že třeba to, že jsem jela vlastně do té Evropy, tak jsem se vrátila s informací, že si nenechám dobrovolně amputovat můj konečník, který se mi tady třeba snaží amputovat, protože už na západě už to takhle jako úplně neřeší, jakoby rovnou dopředu radikálně, pokud je to, dejme tomu pacient v mém případě, ne, že jde na velkou břišní operaci, tak to vezmu rovnou všechno, jo, to je jedno, ale je to hrozně různorodý. Ale jakoby třeba u mě jsem zjistila, že si myslím, nebo jsem vnitřně přesvědčená o tom, že by to nebylo ideální, a zjistila jsem to až někde ve Skandinávii. Jo, když to tady pořád, jako měla byste se nechat amputovat, a já úplně, Jakože teda existuje ještě jiný řešení, než... Existuje řešení takový, že prostě když máte konečník, vagínu a močový měchýř a vyndáte ten konečník, se to celý takhle nějakým způsobem sveze a to tělo se s tím musí srovnat. Každý tělo se s tím srovná jinak. Já jsem ještě neměla děti. A já nehodlám řešit to, jestli se mi... Když ten můj konečník, tu rakovinu, kterou mi říkají, že budu mít, když ten konečník je v pořádku, což je, tak já nehodlám řešit to, že oni mi ho vyndají. Mně se to tam sešoupne a já buď to budu do konce života trpět neurologickými bolestmi, nebo už nebudu moc mít, dejme tomu, ten sex, protože budu mít hrozný bolesti, anebo třeba nebudu už vůbec moc mít děti. Tak tuhle tu potenciálně hezkou věc si nechám až někdy na potom. A to třeba jsem zjistila někde až jakoby na západě, protože tady se to podle mě ještě moc neprobírá. Jasně. Já jsem si myslel, že jste tam jela s tím, že se dozvíte, že třeba už je nějaké řešení bez toho pytlíku. Já mám ráda můj pytlík, jako já. Jo. Já se nechci nechat na... Ne. No ne, jestli... Já můžu si dělat, co chci s tím pytlem. Když máte zánětlivý střeva, což je taky další věc, je, že častokrát se stává, když ty lidi napojíte zpátky, to, co chce každý, nemít pytel, ty lidi napojíte a tam nemoc vzplane. Jo? Nikdy nevíte, jestli se to střevo trhne, jestli to vydrží. Jo? Nevíte prostě nic. To vám nikdo jakoby dopředu neřekne. Já jsem happy. Měla jste na ten blog nějaký pro vás překvapivý reakce, když jste to rozjížděla?
Nebo, tak asi nebo... že se to chytlo, že jo? Docela. Kolik tam máte lidí? Já nemám, dejme tomu, já nemám přihlašovací údaje na té stránce, jasně. Jakoby registraci na stránku nebo odběratele, protože ještě nedělám newsletter a tak dál. Třeba ten nejsilnější kanál je Facebook, což je teďka nějak 2300 lidí okolo. Nějak se to pohybuje mezi lajkama a followerama, nějak 2300 plus minus pár desítek. A ještě jenom, vy jste to říkala možná, kolik je teda tady pacientů s touhle chorobou? Což je další krásná věc. Myslíte, pardon, choroba Crohnova nebo myslíte se stomí? Jakoby... Se stomí. Tak stomiku, to je další krásná věc. Tím, jak to není diagnóza, tak na to nejsou statistiky, takže se neví. Ani se neví, kolik je mužů, ratio mužů, žen, dětí. Nicméně odhad v tuto chvíli je okolo 13 000 lidí. Častokrát slyšíme, že je to méně. Což spíš slyším z oficiálních stránek, ale spíš slyším to více od třeba od sester a tak, protože tam, když máte třeba 8 tisíc lidí ročně, co je v České republice diagnostikováno s kolorektálním karcinomem a 60% mých pacientů jsou kolorektální karcinomy a ty karcinomy to hodně často mývají třeba dokonce i jenom na 2 měsíce. Jo, ale to, že je dočasná ta stomie, takže máte od 2 měsíců, 4, 6, rok, rok a půl, 2. No jak se to nevede, takže se to jako neví. Těch lidí, někdo to má třeba 2x, 3x. Jo, protože se mu ty problémy vracejí, jakože... Nevím, no. Přestože jste dostala jako certifikát invalidního důchodce, tak jste něco chtěla dělat, že jo? Jako, a rozhodla jste se teda jít do textilu? No, jsem se rozhodla. Přesně, jakoby certifikát invalidního důchodce a nějak se člověk musí jako živit, neziskem to úplně nebude. A ty to spodní prádlo tím, že moje teta v tom pracovala přes 20 let a já jsem hrozně ráda, nebo ráda se prostě jakoby nějakým způsobem oblíkám, což s tom je někdy složitější, tak jsem to prostě začala řešit a viděla jsem ten potenciál. Takže to bylo, to je biznisový záměr. Jo, biznisový záměr, který má přesah. Protože ten přesah je v tom, že já jsem si vyzkoušela ty firmy jakoby v Evropě. Mě to nevyhovovalo a absolutně mě uráželo nosit prostě kalhotky levný z Tajska, které byly drahé, ještě mě škrtily v pase a nemohla jsem je prostě nosit. Jasně, a ten sortiment teda může být jaký? Tak takže jsou to kalhotky, plavky, předpokládám. Kalhotky, plavky. Taky o tom hůř mluvím, že já už jsem fakt myslela, že dneska budu hrozně dál než jsem, že mi to jde hrozně pomalu. Mám teďka kalhotky, plavky, doděláme střihy na pány, jakoby zatím na plavky, protože ty plavky jsou těch pánů ty nejvíc hoří a pak taky doděláme střihy vlastně na první dětské pacienty. Ale to taky ty děti jsou komplikované, celý je to komplikovaný, já jsem si myslela, že to nechám někde, že to někdo už je někde a já to prostě prodám. A vůbec jsem nevěděla, já dneska řeším milimetry střihů, všechno jakože detaily, pnutí látky, jako to je. A ten posun je v tom, že všechny, že to oblečení má tu kapsičku vždycky na tu stomii? Má tu kapsičku na tu stomii a já se snažím, aby ty látky, protože pořád prohmatáváme spousta látek, aby to byly fakt jakože co nejpříjemnější látky, gumičky a všechno, co jde okolo, co vás může škrtit a bolet, aby byly co nejměkčí, nejpraktičtější, nejužší, vládydádydá. Rozšiřujeme pás a chtěla jsem to šít všechno vlastně v podniku, kde jsou lidi se zdravotním postižením, co jsem samozřejmě zjistila, že jakoby úplně nejde, tak to bylo další takové zdržení, tak teď to už mám v klasické šicí dílně. Tak nějak se člověk učí jakoby průběhu. Čili ale ta cílovka je jasná, to je výhoda tohohle. Cílovka je jasná, to je stomik. A prorazíte ven, nebo? Já musím prorazit ven. Já když neprorazím ven, tak zavřu krám. Co se proto dá jako dělat? Jezdíte na ten mezinárodní stomiku a... Já teďka zrovna zítra, či pozítří, si jdu vyzkoušet snad už úplně finální vzorek mých nových dvojnilných plavek, který byl šit na různých strojích. Tam neřešíte jako jenom taký blbosti jako design. Tam řešíte úplně všechny stroje. A teď se vám rozjede ta jehla. Nebo prostě ta jehla není dvou, ale troj. A není to overlock, je to coverlock. Pak už to chová jinak, je oci kraviny. Tak zítra už bych snad měla mít finální vzorek ušitý na tom stroji, kde to potřebuji mít ušito těch plavek. Zadám tu výrobu, došije se to a třeba za měsíc
Už budu mít tu novou kolekci venku po těch 2 letech. Vy máte na internetu šik katalog, kde jsou modelky, že jsou modelky všech generací. Mm-hmm. To jsou pacientky nebo? To jsou pacientky, to jsem já. Holčina, co mi pomáhala, Pavlína předtím. A teta. Ne, to je taky stomička. Nebudu říkat její jméno, ona si co byla hrozně odvážná, ale ona si nepřála, aby náhodou jakoby to nevěděli synové. Ale ta paní je prostě neuvěřitelná a její 89-90 let, no. Takže jakoby proto to má ten klobouček, jako aby úplně nebyla celá vidět. Takže s náma do toho šla, to jsou pacientky. Mě ještě zaujalo, že vy jste, Česmírovi říkala, že když vám bylo nejhůř, nebo jste vlastně nevěděla kudy kam, že jste se obrátila na čarodějnici. Co to bylo za typ čarodějnice? Já jsem nevěděla, jestli tím zavařím. No, čarodějnice, ona, to je naše rodinná známá, či jakoby moje teta, typ čarodějnice, upřímně, to není nic osobního, já se za to nestydím, proto to jakoby říkám, jo. Ale rozebírat tady čarodějnice a přesně, jak se všichni na tyhle ty, nebo celkově, jak se společnost na věci, mimo fyzické tělo, co vidím, cítím, slyším, jak se k tomu jakoby dál potom vyjadřuje, tak ani nechci úplně kompromitovat jí. Mě to nekompromituje, ale mě to zachránilo život. Já kdybych neměla tohle, tak kdybych neměla všechny tyhle ty berličky, jo, jakoby pomoc prostě, protože prostě ta čarodějnice, nebo to je jedno, já jsem si udělala i, já mám druhý stupeň reiki, jo, já jsem chodila na šiacu, já jsem chodila k čínskému doktorovi, já jsem řešila, jakože třeba dejme tomu ajurvédu, jo, nebo týden jsem jedla prostě jenom vločky ovesné na 1000 způsobů, protože to vysušuje slezinu, já jsem prostě hledala úplně všude. Protože to není jenom jakoby o té čarodějnice, ale je to o tom, že vím, kdybych byla jenom na té chemie. Já třeba nutridrinky nesnáším. Jo, takže když mi ve 40 kilech vám řeknou, tak teďka budete přijímat nutridrinky nebo takovou tu hadici do nosu, mi z toho bylo hrozně špatně. To není přirozený tomu tělu. Tak jsem se snažila najít něco. Jo, ale toto propojení hlavy, těla, všechno. Takže čarodějnice třeba pomůže s tím a zase tam ten pomůže s tím, jako nevím. Člověk tak už potom ani neví vlastně, co pomůže a co, nebo je teda něco, co spolehlivě jako vám ukázalo, že to nebo pomohlo? Mně pomohlo spousta věcí. A právě, že dneska třeba, já jsem mi chodila každý týden na lymfatické masáže. Kdybych nechodila na lymfatické masáže, mi se během toho týdne opravdu zvětšila, já jsem se zvětšila o velikost, jenom tím, že jsem se natekla tou lymfou a dnes už si to dělám sama. To je takový, že já jsem si našla právě ten koktejl pro sebe a já si myslím, že právě ten koktejl každý ten pacient musí najít nějak jakoby pro sebe. A tím, že já mám tu jakoby už tu špatnou verzi, nebo jsem to dotáhla tak daleko, že jsem měla tu horší verzi a to, že to moje tělo už není tak, ono už se, já už vím a nemám iluze, po té 30 já už se jako nepřešvihnu zpátky do té 20 a najednou budu zase hej ho, i když nevím, se mi narvu zázvoru, kolik chci. Tak musím nějak se sebou pracovat a myslím si, že to každý pacient tak nějak má nějak najít nějaký mix. On neexistuje. Když dáváte lidem stejné prášky, to taky nefunguje. Jo, někdo vstřebává něco, někdo vstřebává nějaký vitamín a někdo ne. Je to hrozně individuální. Málo kdo má tak intenzivní zkušenost s českým zdravotnictvím, jako ji předpokládám. Jaký je ten... Což já beru jako moji výhodu právě. Jsem to brala jako hroznou nevýhodu, tu křivdu. Dneska už vím, já jsem byla na takových místech, že už proto to můžu podle mě dělat. A jaká ta zkušenost tady byla, kdyby se tam měla říct třeba dneska jeden velký problém českého zdravotnictví? To je mi jasný, že to bych chtěl jakoby slyšet asi každý. A upřímně mám jakoby nějaký velký záměry, kam bych já potom chtěla, nebo o čem bych chtěla víc mluvit. Potom dejme tomu skrz nejsem tabu, jaký český zdravotnictví, ale v tuto chvíli největší problém. Já úplně nevím, záleží asi na jaký aspekt toho zdravotnictví, nebo na jaký aspekt toho zdravotnictví se ptáte. Podle mě v tuto chvíli, co se týká mě, stejně jak jsem říkala Čestmírovi v pátek, tak prostě podle mě problém je ten, že všichni máme hrozný pocit, že informace, že tento rok se naleje do zdravotnictví nejvíc peněz, rekordně v historii, je absolutně nějaká informace, která je nic neříkající. Protože rozhodně ne jakoby úplně mým pacientům. Jo? A dosažitelnost, nemůžu mluvit o něčem jiném, ale dosažitelnost biologické léčby,
která lidi mého typu prostě vrací do procesu velmi rychle. Správná diagnostika, jo, nebo už jenom to, že po operaci, tím jak sosám ty chemikálie už dejme tomu 15-16 let, tak už to znám, i když mě uspávají, říkám, a dáte to propofol a kolik a to. To jsou jiný. Kam ty prachy jdou, nevím. To, že dřív prostě, když jsem měla první stomii a sestřička používala spousta takových těch gázových čtverečků a byly to ty nejměkčí a nejpříjemnější a já nevím co. A dneska mi říkala, nebo ne dneska, ale prostě před pár lety, najednou se to posunulo do toho, že sestra jakoby se mi i omlouvala, to je jedno kde, to je jedno při jakým zákroku, ale prostě se mi omlouvala, já se vám omlouvám, ale já tady mám ten balíček na vás už předem připravený a tady mám 4 čtverečky toaletního papíru. Tam také krvácíte na zem, nebo jako jo, já mám 4 čtverečky toaletního papíru, anebo máte tady ten režný, jako u toho záchodu. Jo, jakože, nevím, no. To si myslím, jako, a kde jsou ty doktoři, jo, kde jsou všichni ty doktoři prostě, co se dělá s tím, že doktoři odcházejí, jo. Proč prostě většina mých sestry, nebo mých sestry, říkám jako mý sestry, to nejsou mý sestry, ale prostě sestry, který znám, tak jim říkám mý, špatný označení. Proč většina těch sester je vyhořelých? Proč jsou vyhořelí hrozně, hrozně rychle, i když prostě to je jejich životní poslání? Ty lidi do toho jdou s tím, že to je jejich životní poslání. Jediný co, jo, to je ten největší problém. Že to, co si nikdo neuvědomuje, že kdyby se ty dedikovaný lidi na to vykašlali kvůli tomu, že to nefunguje, tak zdravotnictví během 3 dnů je takhle. Protože třeba všichni ty lidi, co okolo mě jsou a co jsou, jako všichni doktoři, přesluhují, každý má navíc, jako navíc hodiny. Jakože to je neudržitelný stav prostě. Neudržitelný stav. V pátek, jako co, že jsem říkala, přesně nechci mluvit úplně o všem, ale že když si udělám já průzkum, kde já bych se potenciálně, kdyby se mi něco v tuto chvíli stalo, kde já bych se nechala operovat, tak by to byly 4 doktoři v republice na 50 000 pacientů mého typu. Pane bože, ta čísla rostou, jo. Jakože, pardon, prostě 20 000 pacientů najednou během pár let je nahoru. Ale doktoři nejsou. Sestry nejsou. Proktologie, všechny mají abscesy u konečníku. Proč nejsou proktologové? No, on to proktologie někdo nechce dělat. Řeší to někdo? No, úplně ne. To je menší jakoby problém. Máte diabetes, máte přes 1 000 000 pacientů. Hrozně záleží. Já si myslím, že ten systém se tomu prostě nevěnuje té komplexnosti. A hlavně, že nejsou to lidi, který se o nás, nemocný, kterých bohužel přibývá, kdo se o nás prostě bude starat. Nevím. Jaký den pro sebe... Pardon, už mám vyschlo. Jaký den pro sebe považujete za ideální, který si řeknete večer, že takhle byste chtěla si prožít den? Já jdu teďka na víkend do Barcelony sama se sebou a hrozně se těším. Jsem si to pořídila, že jsem si říkala, to je Rousež Kristuska. Tak si něco koup a skoč si na dovču, tak jedu na víkend do Barcelony a můj ideální den začíná, tam přijedu v pátek, začíná přesně v sobotu, když se probudím, tam v tom mám takový byteček pronajatej u pláže. Jsem dlouho nikde totiž nebyla, ale řekla jsem si, jako, že teď už fakt musím, že jinak mi hrávne. A že se půjdu projít okolo toho moře, i když bude třeba jenom 13 stupňů, to je mi úplně jedno. A pak se prostě půjdu jenom projít tím městem a když se mi bude líbit nějaká kavárna nebo botega nebo něco, tak v 11 dopoledne už jsem si povolila skleničku kavy a tak. Podívám se na Gaudího, jen tak se projdu, tak to třeba teďka úplně, na to se upřímně jako hrozně moc těším. A nějakou šunku a sejrá tak. Tak já vám přeju, aby se vám to povedlo podle plánu.